A my jsme se dozvěděli o paní Lucii od Petra Níčeho z Vidnavy, který paní Lucii doporučil, a když jsme přišli, tak první vlastně přišla na řadu moje paní s tím, že měla dlouhodobě problémy především tadyhle v oblasti krční páteře a nezabíralo na to ve své podstatě vůbec nic. A začala chodit k paní Lucii a všechno se začalo tak nějak srovnávat, zlepšovat a dokonce se přihlásila paní Lucii na kurz Reiki a začala pracovat i tady s těma energiema, takže tím to začalo. Já díky tomu, že jsem vždycky půl roku v obrovském zatížení, tak jsem začal mít taky takový prostě různý menší či větší problémy, většinou taky vychází to od zad, ale bylo to prostě i střílelo to i tadyhle do nohy a tak jsem šel jako druhý a to musím poděkovat, že se po této stránce se to opravdu velice rychle všechno zlepšilo. Byl jsem na, jak se tam jmenuje, Kogni? Ne? Rekonektivní léčení a potom i tady na Dornově metodách. A já musím říct, že po této stránce se zlepšilo úplně všechno, takže nemám vůbec z toho, co jsem měl, jakoby vždycky každý rok opakovaně z nějakého přetížení a ze všeho, tak to úplně zmizelo. No a poslední, to, co nějakým způsobem nás hodně trápilo se ženou, je, že máme malého synka nebo nejmladšího synka, který velice citlivě reaguje na očkování a bohužel ve třech letech to očkování v něm odstartovalo takové drobné, ze začátku drobné změny, lehké samovolné pohyby levou rukou, popřípadě do strany i takhle hlavičkou, takové protahování, neustále protahování krku. A byli jsme s tím u paní doktorky. Paní doktorka nás poslala a potom i na psychiatrii, popřípadě na neurologii, ale tam víceméně žádný závěr z toho vlastně nevznikl. A díky tomu, že jsme přivedli malého sem k paní Lucii, tak na něm provedla také léčení energiema, které zabrali a ty jeho příznaky tady tohohle o těch samovolných pohybů, jak hlavy, tak té ruky, tak vlastně v této chvíli vymizely. Není to tak jednoduchý, protože pořád se to nějaké kdyby opakovaně ještě po nějakém čase se to vždycky jako kdyby vracelo, takže jestli v tom třeba není mimochodem i nějaká záležitost kolem pozemku, bývají takové ty geopatogenní zóny nebo něco takového, které může náš syn vnímat a o tom se budeme bavit dneska. Budeme se bavit, protože vy máte hodně citlivého syna a tady ty citlivé děti, dospělí lidi, a jim se říká HPS, extrémně citliví lidé. A mají velké potíže být ve společnosti, vnímají pocity druhých lidí, emoční zatížení v místnosti, kam vejdou, ať je to ve škole, besídka, nemůžou se pohybovat do větší množství lidí, to mám já, takže já si musím ty prostory chránit nebo se naladit a nemůžu jít do hloučku lidí, protože já cítím od každého pocity a je to nepříjemný. Takže samozřejmě na pozemku, v domě, v bytech můžou být psychozóny, geopatogenní zóny. A nevíte, kdo tam dřív bydlel, co se tam všechno odehrávalo. Tam to může být nashromážděného totiž mnohem víc, takže já jenom neměřím ty geopatogenní zóny, ale zaměřuju se na psychozóny, na ty lidi, co tam žili, co tam prožívali a hlavně tam čistím ty emoce.
To je hodně důležitý. Pak v těch místech zůstávají třeba lidé, akorát bez těla, buď tam zemřeli, ten byt se prodal. Někdo je tam jako poutaný duch, ale je to jeho dům a ten dům on si chrání a nepochopil, že ten dům se už prodal, že tam žije někdo jiný, takže on jenom přirozeně brání svoje vlastní prostředí. A lidé to prostě tomu nechápou, volají mi, že tam straší, že tam mají různé kroky, padání předmětů, nějaký paranormální jevy tomu říkají, dá se to všechno vysvětlit. Nejsou to žádný paranormální jevy, protože máme fyzické tělo. A když o to fyzické tělo přijdeme přirozenou smrtí, nebo násilnou smrtí, nebo sebevraždou, nebo těžkou nemocí, tak ty otisky jsou v tom místě. A ty citliví lidé, některé děti nejsou citliví, dospělí nejsou citliví, jsou otupení, ale když mají tu vysokou citlivost, tak oni všechno cítí, oni vnímají, oni to tam prožívají přes to fyzické tělo a přes tu mentalitu. A dokážou navázat spojení prostě s těma lidmi, co tam zůstali. A ty je pak ovlivňují. Oni ani neví, že ovlivňují, protože to je povaha člověka, někdo je hodný, láskyplný, někdo je prostě steklý, někdo byl tyran a to jim všechno zůstává. Ta povaha toho člověka, té duši vlastně zůstává, on se tak chová. Ale někdy chce na sebe upozornit a ty lidi se má dostat za každou cenu, takže se snaží dělat kravál. Takže chodí, mlátí o nábytek, zhazuje předměty, když má sílu. Když tu sílu nemá, tak ji nabírá z aury nás lidí. A to nejvíc slábnou. Zvěřata utíkají, prskají, ale slábnou. Ty děti slábnou nebo popisují, že něco vidí. Takový případ zrovna jsem řešila včera a předevčírem. Takže je dobře naslouchat lidem a já se pak napojím na ty situace a zjišťuju, jestli to je pravda nebo to není pravda, nebo co se tam odehrává. Není tak jednoduchý se vždycky na to přesně napojit, chvilku to trvá a já si potřebuji otestovat, jestli se to tam děje, neděje a tak dále. No, že si to vlastně ověřuju. No a pak dávám na čištění domů a prostorů lidem lhůtu týden, kdy pracuji celý týden, to není lusknutím prstu. Někdy se mi odkryje nějaká vrstva, zase nějaká vrstva přibude, takže mám práci navíc nečekanou. Někdy to trvá další dobu, ale já si to takhle rozklíčuju a mám to většinou týden, pak to nechám být a ty klienti požádáme třeba o nějakou zpětnou vazbu, třeba já nevím, za 20 dní, za měsíc a někdo dá zpáteční vazbu. Vy jste začala a za 2 hodiny máme klid, nebo máme hned klid. No, třeba dítě bylo posednuté, hned ho to pustilo při léčení. Po léčení ho to okamžitě pustilo třeba při prvním léčení. No, už nemá převalný oči dozadu, už nemá žádný záchvat. Lékaři řekli, že to dítě má epileptický záchvat. To dítě nemělo epileptický záchvat, vstoupila do něho jiná bytost a prakticky ho posedla. A bylo paralizovaný, takže nemohl mluvit. Klienti, v noci spím a prostě můžu se probrat, mám paralýzu, já chci se probrat a prostě do mě škrtí a já se z toho nemůžu jako probrat, nemůžu z toho ven. Jo, takže to je častý. Já jsem to prožívala často na svým vlastním těle, ve svém životě jsem prošla vlastně vším, čím jsem prošla, co mi říkají klienti, jsem prošla na tom svým těle, v tom svém životě. Vlastně tak jsem se dostala k té práci. Ta práce nejde naučit. Nejde naučit žádnou lidskou bytostí. S tím se člověk musí narodit. Já jsem se setkala s jedním člověkem a já jsem hledala pomoc všude, aby mi někdo pomohl. Někdo z těch léčitelů a někdo prostě z těch škol, který jsem se učila ezoterických. I tyto věci všechny odvádí ty dušičky ke světlu, ale nemáme tu jenom světlo, máme různé meziúrovně, kde je to přesně řízený a je to tak spektrální, že se neodvádí jenom dušičky někam krásně ke světlu, ale některé duše prostě patří do jiných částí, nebo jsou tady poutaný, nemůžou odejít, nebo si sami zvolili, že tady zůstanou, budou s nějakým třeba vnoučatama, budou je chránit, budou je doprovázet, takže oni měli nějakou lhůtu po smrti třeba i odejít, ale rozhodli se, že prostě neodejdou. A někteří to nevědí vědomě, protože třeba když umírají, tak už měli změnu vědomí, ani si nebyli už sebe vědomí, byli třeba v komatu, měli těžké schizofrenie a ty lidi si často, když navštívím ty místa, kde oni zůstali, oni se nějakým způsobem dokážou z té nemocnice vrátit domů. Tam už není prostor a čas, oni se vrátí domů a teď si doma sednou a žijou tam a já když tam přijdu a mi tam dělají bugr, tak oni ani nevěděli, že jsou po smrti. Já jim musím prostě najít, kde vlastně zemřeli, ukázat jim ten obraz, mluvit s nima a říct jim, že vlastně nemají fyzické tělo, proto je ty dorový lidi neslyší a nevnímají.
Takže tak jak se bavím s klientem nebo s váma, pane Romane, tak já mluvím prostě s těma dušema nebo i s jinýma bytostma, který tady jsou, nebo mě navštíví lidé a já zjistím, že vlastně v tom těle není jejich duše, ale že jsou mimozemské povahy, ale jsou v tělech. Jo? Což tady celá Vidnava a celý tady to okolí potkávám opravdu v těle jiné bytosti. Takže je to tu vlastně, jsem poznala, že to hodně rozmanité tady na té zemi. A tím, že člověk vnímá i přírodní bytosti a vidí věci mimo než jenom lidi, takže komunikuju s více formama bytí a žití a to mi umožňuje tu práci prostě pracovat, když mě někdo požádá o pomoc, tak já k těm klientům už nejezdím osobně, když čistím domy a pozemky, já se napojím vlastně, co se jim tam děje. Jeden muž od Kroměříže mě poprosil od Holešova o pomoc, protože si postavil dům v jedné lokalitě a šel se seznámit se sousedkou a utekla mu žena i 2 děti. Sebrala 2 děti a utekla mu žena. Postavili nový dům, byli krásný pár, ale v tom domě se začaly dít určité věci a ta žena, ty jevy prostě neustála a opustila muže, sebrala děti a on tam chtěl zůstat, nechtěl to prodat, nechtěl se toho majetku zbavit, tak tam zůstal. Šel na návštěvu k sousedce, shodou okolností toho je moje klientka, které jsem čistila, taky tam v ten dům, že se dějí stejné věci a ona říkala o těch věcech nahlas, řekla o mě, navštívil mě tady Jeseníko, začala mi vykládat ty věci. A já jsem to pak čistila a zjistila jsem opravdu, že 1,5 kilometru bylo v Holešově bitevní pole, kde zemřeli lidé hromadně, byli postříleni prostě ve válce. A muž si to našel opravdu jako zašel na matriku, zašel do muzea, vyhledal lidi a zajímal se o tu historii a všechno potvrdil. Vlastně, že lidi mi dělají i to, že když já něco řeknu, nebo se přeze mě řekne, tak si mě testují. Oni fakt si vyhledají ty důkazy a oni mi je jdou ještě jako dosvědčit.